Jo, teď čau lidi, moje jméno je Ardis a vítám vás u dalšího videa. Dneska, jak jste mohli poznat z názvu videa, je to Gran Turismo 5 Pro Gue. Omlouvám se vám za to, že nevycházely dlouho videa a že nevyšel ten Battlefield 4. Protože ten Battlefield 4, já jsem to video jakoby natočil, ale vlastně ono to video se vlastně tam to si prostě napsalo, že to video nesmí obsahovat, nesmí prostě mít 15 minut, jenom 15 minut to video mít nesmí, jo. Takže to tak nějak víte na co. Takže já jsem se tam pro vás připravil, jak jsem říkal, to Gran Turismo, připravil jsem si pro vás auto, je to BMW 135i Cup 07. Mám teda trochu toho doděláno, mám tady už klasu A, klasu C, klasu B, tak udělám klasu A, tam už je to celkem těžší, tam potřebujete Ferrari a toto. A já jsem se teda rozhodl to jak dát random, takže random vlastně dáme arcade, vybereme si ještě tak trať, dáme si Londýnskou, jo, ty mohly být pěkné. Londýn, jasný. A no tamhle zrovna, jak chodíte s tou helmou, tak to jsem vlastně já. Tak když dáte start, dáme R3, level, dáme tak 5, 1, tak, a dáme to na 6 kol, nebo 10. Jdeme na to. Já to tím střihnu, až pojedeme, tak se vám ozvu. Tak jo, akorát vyrážíme a jdeme na to. Máme tady i pohled z řidiče. Podívejte se, takovýhle pěkný. A ten by mohl jako trochu přidat, protože já nemůžu přidat. Toto auto je celkem jako nadupaný, jo, takže jako počítejte s tím, že... Ono taky nějak jde, ty vole. Já mám, Vortovi, když je tady tma, nebo je to takový zahalený, jak to takový naprdl, ta grafika. A můžete i vidět toho řidiče, ne? Toho z helmu. Víte to? Jako to bude vidět pěkně. More, jedu. Kámo, jsou nějaký nadupaný jaký. First person, jo? Bude to taková challenge. Jsi čtvrtý. Třetí. Druhý, jak vypadáš první. Ty vole, na mapku koukám, tak dáš první, ty vole. Ten úplně nikde jenom skoro na konci. Co tak to nevím, co je to za káru, tam to jako. Jedu, mor. Kámo, ale už ho vidím. Zdrhnout se ho nepodaří. More, zabrzdí na 46. Už ho máme. Máme Žigulíka. More, nějak ti to nejede. A jak blbýho Žigulíka. Já jsem se převnul pohled, já jsem demen. No super, ty se nabůral, kámo, no super, ty. Jedu, more. Jinak už se přibližujeme ke 30 odběrům. Máme už 28, takže pokud dáme těch 30, bude poděkování za 30 subscriberů. Takže jako já doufám teda už bylo 27 a já doufám teda, že dáme, jak říkám, dáme těch 30, bude poděkování, bude prostě nějaký pěkný, nevím, uvidí se, hele, pokud se na toto video bude líbit, bude aspoň 10 lajků, jo, 10 lajků, aby bylo, a aby bylo 10 lajků, abyste mi dali těch 30 odběrů, anebo spíš ono to dodrže, aby jsem třeba dal další hru, napište mi do komentářů, pokud se na to ta hra bude líbit, tak mi řekněte a mě nedělá problém, aby se na to natočil znovu, protože, ale jako jinou tratě všechno jiný. Protože mě tuto jako hra i celkem baví, je to verze na PS3 jako. Takže mi to baví, napište to do komentářů, ano nebo ne. Kolik tam bude hlasů, tak to tak nějak uznám za vhodný nebo špatný. Takže tak nějak to je tak nějak všechno, co by se k tomu chtěl říct, říkám. 10 lajků super, a 30 odběrů na 30 odběrů natáčím poděkování.
za 10 lajků natáčím jiný video, jo? Takže, ale fakt se omlouvám za to, že prostě nevyšlo do toho video, no, to je takový trapný, protože, no, hele, když tam mám ty pennyboardy s melounem, tak to už bylo před jedním týdnem, nebo před 2 týdnama, já teď nevím. Takže jako už 2 týdny nevyšlo video, takže to je celkem dost, takže už by bylo tak nějak, už mám tak nějak už dělat, doháním poslední. Normálně na dobro doháním poslední. Ale je dobrý, fakt to je reál, normálně máte vždycky každého jiného jezdce. Vlastně, máte BMW, jakýkoliv BMW, tak máte tu toho řidiče, jo, tady tyko vidíte. A ty úplně stejnýho. Když plácnu, vezmeme Ferrari, tak bude jako celý červený. A bude mít prostě celý červený, zkrátka, i rukavice, takhle bude mít černý všechno. A prostě takhle, jo, když bude Chevrolet, tak bude žlutý. Chápete to prostě? Hele, už doháním posledního. Jo, tak takhle to prostě chodí, jo. Oni jestli si myslíte, jestli si myslíte, že ten řidič prostě dostává, tak se teda hodně mýlíte, nebo jste hodně na mále. Prostě se to mění, ty řidiči se normálně mění. A jiná stáje všechno. Jiný opraváři, všechno se mění prostě. To si jako fakt, jdeme trpe 5. kolo, už doháním poslední. Nic, hele, já se to dám asi na to first person. Ale fakt je reálně, jak normálně řadí, to je fakt dobrý. Vidí mi more, ty červenej žiguli. Jdi na zmrzlinu. Čekám, že jeden dislike tam bude. Pokud říkáte proč, tak nechci říkat jméno, ale znám jednoho takového, co celkem rád hejtuje. Jako já, je to dobrý kámoš, ale vím, kdo tady prostě hejtuje na mém kanále. A to prostě, já vím, kdo to je, jméno vám říkat nebudu. A jinak nic. Jinak do popisku videa vám dám Facebook, všechno. A tak prostě jdeme dál. Furt tam mám jeden dislike. Kdyby ten hater, co tam je, kdyby tam nebyl, tak mám 0 dislikeů. Ale já nevím, proč mi to nedopřeje prostě a ty dislikey mi dát musí. Počítám, že u toho videa ten dislike bude. Vsaďte se mnou, co chcete. O co chcete se mnou vsaďte, že tam ten dislike prostě bude. Aby jsem ho tak nějak nestrapnul, tak já to že v tom videu říkat nebudu. To by nebylo dobrý. Kámo, tak ty jsou hodně fest pomalý. Už jdu 7. kolo, oni jdeme 6. Normálně, když zabrzdíte, malinko, hele, bude přiřadit, okamžitě normálně. To je super tohleto, mě to strašně ta hra baví. Už to dáme asi normálně, ne? Aby to bylo, abyste v tom nějak měli zorganizováno, aby se vám to aby se to něco měli vůbec to auto. More, jedeme. Nevím, jako mně se takový černá tak nějak zalíbila, takže jako já mám ty auto tak nějak všechny černý, jo, takže no rasist, ale ta barva se mi líbila, no. A ty nějak bourám, to je to strašně úzký, ty. Fakt úplně nehorází. 42 mph. Máme jak to auto zvedne, hele. Dolů nahoru. Prostě když vám přiřadí, tak normálně, tak to... Počkej, když to takhle zabrzdím třeba i, tak hele, všechna váha jde dopředu. A tako se rozjedu, hele. Vidíte to? To je luxusní, a když přidám plyn, tak ono se to auto zvedne. Přiřadí, jde dolů, a pak zase přiřadí a nahoru. Jo? To je fakt super, tyko to můžete vidět, koukněte se sami. Hele, a auto jde dolů, brzdím. Jede nahoru a dolů, protože přiřadil. Prostě ta hra je strašně prostě real. Jo, takže jako super hra jako tuto, ty vole. Pak do budoucnosti přemýšlím o Formulích 1, ale nevím to jistě. Vidím, jaký bude úspěch od toho videa.
Já říkám 10 lajků a další díl. Do prčic. Jeď. S tím to tak nějak jde dobře. A jak říkám, já se vám moc, ale moc strašlivě omlouvám za to, že nevychází dlouho videa. A že teďko nevyjde ten Battlefield. Já vím, bude zklamání, ten hater tam stejně bude ten dislike. A to je jedno, takže to nepočítám. Jako říkám, mrzí mi to s tím Battlefieldem, ale jak říkám, prostě ten YouTube mi nedovolil delší video než je 15 minut. A už natáčíme 11:02. Takže to až dojedem. Aby jsme pak ještě mohli dát 3 kola s nějakým rychlým. Už je to 9. kolo z 10. Takže jo. Vybereme si asi Renault Clio. Je to vynikající auto, s tím jsem vyhrál na Ačku, před těma největšíma. Nejhorší 3. místo, nejhorší. A to bylo těžký jak prase. Těžký jak prase, to vám říkám na rovinu. Renault Clio, výborná kára na ježdění. Tady je zmatek, tyhle, to by jsem jezdit nechtěl, takhle nízký, takhle úzký. To by jsem fakt nechtěl. Co to kameruješ? Uchylak. To vždycky nabourám v tu tyto tatě, vždycky. Aby se z toho prostě něco měli, tak já vám to dám takhle. Ale a takhle vidíte, jak to vypadá zevnitř doopravdy. Doopravdy, když vám jde takhle bavor, tak takhle to vypadá doopravdy. Jo, takže jako super. Je to super kára. Nemyslím cukr káva, ale super káva. Já jsem řekl super káva. No já jsem fakt mentál. Super kára. Jako jsem to myslel. Já zatím to teda střihnu, uvidíme se teda u dalšího závodu. Tak jo, jsem zpátky, co jsem vás slíbil, to jsem dodržel. A my jedeme, aby nám ještě dovolili to video tam dát. Takže jedeme na, je to trochu těžší úroveň, ale ono to tak nějak nevypadá, ale vlastně já jedu pro ty random, jo. Takže to mi dá, no hele, to jsem pokakal. To mi dá vlastně random auta, všechno. Jo, takže jako já tak nějak za to nemůžu. Takže... Podle mě to jsou ty začátečníci, co jdu. Protože já mám moc nadupaný auto. Je to, a tuto trať je Suzuka, ale je to trochu kratší Suzuka, můžete to vidět na mapě. Zase jsem jel! To je moc jako. Nevadí. Je to, tak jak říkám, je to kratší Suzuka. A... Ty vám se to fakt pokakal. Kdyby to byla celá, tak by jsem to asi nedal. Už byla ta 4. minutu, no, takže já nevím. 14. minutu, takže já nevím teda, jestli už to mám teda za chvilku ukončit, do toho druhého kola, nebo to ještě stihnu za tu minutku. Zkusím to jsem první. Ta druhý. Tak to je teda na prd, no. Tak to jsem asi tak nějak pokakl. Řekla jsem se dávat neměl. Další jak 15 minut mi tam nedají, prostě nedovolí mi toto YouTubeko, nevím proč. Zkusíme napsat do komentářů, jestli někdo neví. A prostě asi celý to video neuvidíte, no. Celý to video, celý ten závod, no. Tak jo lidi, já se vám fakt omlouvám, jako sice si budete myslet, že jsem sráč, ale jako za to se vám fakt omlouvám, takže prostě kamera mi to nedovolí, takže fakt se omlouvám, takže pokud se video líbilo, nezapomeňte dát like, díky za zhlédnutí a like
A já se s vámi loučím zatím čau a nezapomeňte se do komentářů ano nebo ne. Zdar. Vaša.